pražském veletržním areálu v Letňanech se letos v březnu konal unikátní souběh veletrhů pro bydlení, stavbu, design a zahradu, veletrhy for Habitat, Design Shaker, for Garden, for Interior a několik dalších. Na veletrhu for Garden návštěvníky zaujala expozice rodinné firmy Hobitek.cz, která nabízí vybavení pro dům a zahradu. Naše společnost Hobitek.cz se v oblasti vybavení pro dům a zahradu pohybuje již řadu let. Nabízíme široké možnosti řešení napříč celým segmentem. Naším cílem je spokojený zákazník a především i pocit dobře odvedené práce. V současné době máme více než 50 zaměstnanců, kteří se podílejí na rozvoji společnosti a skupin, například Hobitek Aluminium, kam nově můžeme zařadit výrobky z hliníku, ale stejně tak i nově zahájená výroba vlastních rodinných a mobilních domů skupin Hobitek Home a Hobitek Mobile. Řadu našich produktů můžete vidět v našich ukázkových centrech, kde máte možnost si vše porovnat, prohlédnout na jednom místě. Ukázková centra máme po celé České republice, například v Tehovci u Říčan nedaleko Prahy, v Hradci Králové a nedaleko Brna. Troufám si říci, že v tomto segmentu vlastníme největší ukázkové centrum v České republice, a to je právě v Tehovci u Říčan. Ukázková centra neustále rozšiřujeme a doplňujeme o horké novinky. V nabídce máme zimní zahrady, pergoly, garáže a přístřešky na auto. A ty si konec konců právě prohlédneme dnes tady na veletrhu. Hliník je lehký, vysoce odolný materiál s dlouhou životností. Je to trend a já si troufám říci, že hliník je v podstatě materiálem dnešní moderní doby. My ho máme ve firmě velmi rádi a proto jsme se rozhodli věnovat mu dostatečný prostor. Kompletní nabídku pergol, zimních zahrad a přístřešku z hliníku vlastní výroby již brzy najdete na našem novém webu Hobitek Aluminium. Hliníkové pergoly dodáváme v různých provedeních, v různých rozměrech. Můžete si vybrat široké pestré barevné nabídky. A pokud takovou pergolu vhodně doplníme posuvnými skly či stěnovými výplněmi, potom vlastně nám vznikne zimní zahrada. Hlavní výhodou zimních zahrad je zvětšení obytného prostoru domu. V prvé řadě zde jde o kontakt s přírodou. Zimní zahrady se dají vhodně využít například pro skladování věcí jako domácí wellness nebo pěstování rostlin, ale v neposlední řadě jej ocení i domácí mazlíčci, stejně tak jako náš Leonberger Bůček. V nabídce zimních zahrad se pohybujeme na předních příčkách. Můžeme nabídnout zimní zahrady jak sezónní, vytápěné, temperované, stavebnicové s možností montáže své pomocí, ale stejně tak i luxusní celoročně obyvatelné zimní zahrady. Veškeré zimní zahrady realizujeme na klíč od samotného projektu či zadání, od zhotovení základu až po samotnou montáž. V tuto chvíli jsou naším top produktem zimní zahrady vlastní výroby. Pokud budu stručná a vyjmenuji pár charakteristických znaků, tak je to určitě nadčasový design, pevný hliníkový rám, posuvná skla, ale i velmi snadná údržba a vysoká odolnost. Co se týče konstrukce zimní zahrady, zimní zahrada se skládá ze zesílených hliníkových profilů, které nevyžadují prakticky žádnou údržbu. Povrchovou úpravou a následným nátělem můžete docílit odstínové totožnosti s fasádou rodinného domu. Stále platí, že mezi nejžádanější barvy patří bílá, tmavě hnědá a antracit. Velké výhody má i použité polykarbonátové zastřešení nebo bezpečnostní sklo. Zastřešení je opatřeno ochranou proti škodlivému slunečnímu záření, je vysoce odolné, přirozeně odpuzuje mechy a plísně. Vybrat si můžete také mléčné či kouřové provedení. Každá zimní zahrada potřebuje velmi kvalitní základ, a to ať ve smyslu základové desky či obvodových pasů. Detaily stavební připravenosti je vždy potřeba řešit se značným předstihem, a to především s ohledem na další budoucí využití, pokud nám třeba ta zimní zahrada bude sloužit pouze sezóně, či ji budeme chtít celoročně obývat. Nyní si dovoluji upozornit na právě probíhající akci. Na některé výrobky máme nyní montáž zdarma, což v podstatě vám ušetří náklady v řádech 10 000 korun. A k určitým pergolám či typům zimních zahrad získáte i zahradní ohřívač zcela zdarma. A je to výborná věcička, prodlouží vám to sezónu opravdu od jara až do podzimu. Dalším zajímavým produktem jsou přístřešky na auto.
nevždy mají lidé možnost dostatečně velký prostor či finanční prostředky na to, aby si pořídili plně hodnotnou funkční garáž. V tomto případě je ideálním řešením pořídit si garážový přístřešek. Garážový přístřešek v podstatě je možné ve spolupráci s našimi odborníky vymyslet tak, aby krásně ladil, navazoval k vašemu rodinnému domu, aby i barevně došlo k určitému sladění. Vyhovíme vlastně v podstatě všem vašim individuálním požadavkům. Jeden z těchto přístřešků si právě můžeme prohlédnout i zde na veletrhu. Přístřešky na auto existují v různých provedeních. Můžou to být jak samostatné přístřešky, tak nástavby garáží, dvojitá stání či řadová stání. Zase zde existuje spousta barev, nejžádanější jsou ta bílá, tmavě hnědá a antracitová. Přístřešky vyrábíme jak z oceli, tak z hliníku, i dřevo, ale to je velmi náročné na údržbu. Co se týče našich dodavatelů, tak dodáváme přístřešky od renomovaných předních evropských výrobců, ale máme v nabídce i prestižní kousky z Japonska či Izraele. Hlavními výhodami přístřešku je především nižší cena, snadnost parkování, což ocení většinou ženy, dále potom ochrana vozu před nepříznivými vlivy počasí. Výhodou může být i rychlost výjezdu bez nutnosti otevírání či zavírání vrát, tak jako je tomu u garáže. Osobně tedy spatřuju pouze jedinou nevýhodu u přístřešku a to je to, že vám prostě nemohou posloužit jako plně hodnotná dílna či sklad, kterou můžete uzamknout. Záleží na vás, pokud si troufnete na stavbu své pomocí. V takovém případě vám jsme schopni zaslat produkt na dobírku přepravní společností. Součástí takového balení je potom velmi podrobný návod či instruktážní video, které vás snadno navede k úspěšné realizaci přístřešku. Gratulujeme ke skvělé prezentaci na veletrhu a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.